Lékařem proti své vůli, to je závěrečná premiéra letošní divadelní sezóny v divadle Alfa. Jde o poněkud bláznivou komedii, která je jednou z méně známých Moliérových her. Své loutkové pojetí francouzské klasiky představí v dramaturgii Pavla Vašíčka a Petry Kosové umělecký šéf souboru, režisér Tomáš Dvořák a výtvarník Ivan Nesveda. Doktor, ne doktor, hlavně, že mi pomůžete. Pomůžu! Aha! Ale teď jděte napřed, já vás potom doběhnu. Z galerie. Požitkář, je to milovník vína, je to milovník jídla, je to milovník žena moje vlastními promine, je to milovník žen a všeho krásného. A tudíž to je postava, která je blízká nejenom samozřejmě mně, ale i celé řadě diváků, takže se s ní krásně můžou stotožnit. Tak do uší, tak a zatlačit! Jste ťulpas, říkáte? Funguje to. Tentokrát je to opravdu pro jakékoliv věkové spektrum, tak od 12, od 11 let možná to představení je teda připraveno vlastně pro žáky druhých stupňů a děti, teenagery v uvozovkách, teda prostě pro studenty. A my jsme za A, teda ten plán byl Moliéra vlastně představit i tomu školnímu publiku, protože se někde na ně zapomíná, protože to je prostě nejslavnější postava vlastně francouzského divadla. Tyhle páni nemají vůbec slikování. Tady pomůže lhaní, podvody a předstírání. My jsme tady vlastně kompletní sestava divadelní, včetně kompletní šestičlenné techniky, která v tom představení funguje, a dva z nás technikářů tam hrajeme na nástroje. Se zkušování bylo vlastně docela náročné. Vrátěš Rámek, autor hudby, onemocněl v průběhu zkoušení, odjel na operaci ledvin a my jsme to museli zvládnout tak nějak sami z partitur, který nám předal, ale byla to hezká práce, protože Vráťa to zdárně udělal, je to krásná hudba a my to moc rádi hrajeme. Zkoušení bylo náročné určitě pro režiséra Tomáše Dvořáka určitě, ale pro nás herce, ale i jak říkal teď i on, tak pro něj bylo docela příjemný tím, že se dlouho, jak říkal, při zkoušení tak nenasmál, protože když se zkouší komedie dell'arte, tak on nám nechal poměrně volnou ruku, takže jsme si blbli, kravli, vymýšleli vtipné situace, takže on se přitom náramně bavil, i my jsme se bavili a doufám, že se budou bavit samozřejmě i diváci, kteří na tohle představení přijdou. Až do 27. května můžete ve Visio Art Gallery v Plzni na Roudné vidět díla dvou umělců, Vítězslava Netrvala a Stanislava Poláčka. Sochař Vítězslav Netrval v originálním světě svých postaviček zdařile paroduje lidské malosti, s ironií vyjadřuje lidské vlastnosti i chování. Příznačným znakem Netrvalovy tvorby je vzájemné střetávání a prolínání lidského a zvířecího světa. Já tu mám okolo 30 děl, jsou to plastiky dřevěné, hlína, na laminát a jsou vesměs všechny kolorované. A kde berete inspiraci na ty svoje plastiky? Inspirace je těžký, všichni říkají v přírodě, ale pro mě je inspirací třeba nákupní fronty v Kauflandu, v Penny a podobně, prostě život okolo. Výtvarník Stanislav Poláček studoval v letech 1979 až 83 na střední umělecko-průmyslové škole v Karlových Varech a pak na pedagogické fakultě v Plzni obor výtvarná výchova. Od roku 2001 je členem plzeňské výtvarné skupiny P89. Veškerý obrazy, které jsou tady, tak je tisk, digitální tisk na plátno. No. A vlastně je to takový jako nějaký kompromis mezi obrazem, koláží a takovou jako hrou vizuální. Spíš mě pořád překvapuje vlastně objevování těch smyslů, dvojsmyslů, toho obsahu vlastně. Někdy se nechám unášet vlastně tou hrou, někdy samozřejmě si jdu trošku jakoby za třeba barevností potemnělou nebo prostě jako barevností třeba jako veselější, která by mohla vyjadřovat nějaké pocity, ale jak říkám, není to prostě jako záměr.